Gas is moving. Ale už si skočili vzhledu, jo, budou na tej, na té levé straně, jo. Já koukám na to, na senzor. No to je daleko, to ještě nebude. No. To máme označení, tak to hodně. To je smrtenství, to máme show. Can't stay here, get to the safe zone. No, já přidávám na nějaký sniper, jo. Ale tady čtyřkolka. I can drive. Nechápu, jestli si dáme vždycky do toho vagónu. Proč si skočíš na přední terám? Já nevím, ten hovno tady není žádný house, ty vole. Jako... patrovej, vole, patrovej je tady, vole, no. A nebo tady, vole, můžete to zkusit. Můžem, no, protože máme... Ne, pojďte. Ale nevím. I'll take passenger. Tady se fakt nepotřebuje. I'll ride along. Ale ke trutím. I'll ride along. Trutím se to, ne? Okay, we're inside. Scan for movement. Klid. Ale furt pomalu, jo? Furt tady můžou být, můžou mít ghosty a jsme v piči, jo? Takže... A to jen potichu radši. Shop, ty vole, si skočím koupit shieldy. Jo, já taky teda. Tady jsou, zůstanu tady dva nebo tři venky, nemusí se nic kupovat. Jo. To bylo škoda, že nemám raketu teď, ty pičo.
když jsi využil víc, jak to, jak to snipu možná. Koupíme, kolik si koupíš plátku za 15? 5? 5, ne. Asi movement! A potřebuješ někdo shieldy, že bych koupil? Ne, já jsem furt, jsi tam dojdi ven. Jo, tak já tam koupím, protože zbydou, no dobře, hele, tady. Jo, vem si, tak se naberte, já už jsem plnej. A pojďte už dovnitř, jo. Já jsem armor here. Počkej, na střechu moc ne. Ne, ale protože už letěl důl, jsem tady. Ale tady, tady se zabetonujeme tady v tom, kde se má napojit jeden vchod, pojďte sem. Gas is closing in, relocating the safe zone. Tady je jeden vchod, můžeme to tady. Zavolat z okna do dveří. Prostě počkat si na ty čuráky, víš co to... Furt je hodně lidí, no. No, 18 týmů. A kolik tu má to nějaký ten radar, jakoby v baráku jiný dostat než venku, nebo? Cože? Tomu nerozumím, co je. Ten personál radar, jestli když... Hele, vlevo. A dva. Zaleste, nechtěj přijít, pojď sem. Jsou tady. Pojďte jeden do tohohle okna u mě, a my se jich věří. Jedu, ale. Mark out, moving. Okay, we're inside. Scan for movement. Nalevo je. Před barákem, podle mě. Jo, a další je zprava. Před barákem, teďko. Ty budou na střeše už, jo? Jo, ten nemá ghost asi. Ne, jo, jo. Je nad náma. A naproti v tom baráku jsou. No, jsou, no. Ale teď už je nevidím. Tady jsou dva minimálně v tom baráčku. Co dělej? Teď už nevím ani na radaru. Nemají ghosty všichni. No, jsou daleko, jsem viděl. No. Ale i ty za náma. Tam nad náma už ani nejsou. Hele, hoši, když se půjdou, musíme se nějak domluvit, hele, když tady půjdete do tohohle okra, zevnitř, tak vidíš do těch dveří, jo, tak takhle, ať jsme takhle ve třech, ať jsme rozdělený, aby nás nesypali, když někdo padne, víš co. Každopádně, vole, sem přijeli auto, no, ale to je nad nás, a další jsou fast. Ne, už se zmizel. Gas is closing in, relocating the safe zone. Ne, jeden je tady. Jo. Vzal auto. Sekundy. 25 are left, stay sharp out there. Friendly loadout drop on the way. Kde nemáš shieldy tam naproti v baráčku. Bacha už na to. Jo. Ani! Jo, za náma někde, co? Horší je, že máme tam ty kokoty z toho, vole. No, zádu. Jako já risknu dolů, hele, já risknu dolů RPGčko, že jo? Ještě chvilku vydrž. Gas is closing in! 11 lidí, ne, 11 lidí. Už vlastně sebrali, jo. We're inside the zone, but get ready for incoming. Hele, nalevo je, ne? A naproti jsou v tomhle baráčku, ne, jo? Ne, se zmizelo. Jo, tam jsou minimálně dva, no. Já jsem hlavně koukot, že jsem nevzal to skurvený RPGčko teď místo tý snipy.
by se hodilo, když tady bude to auto. Já mám pak ještě, je... já mám ještě pak UAVčko. Já taky, vrtulník je tady a auto je tady, jo. Tam jsou určitě a furt jezdí ten kokot nad náma, no. Vole. Ale tady ty vypadá čistý. Gas is closing, get to the new safe zone. Pohodička, pohoda. Oni budou muset jít dolů, může být pak střechu. Ale předává, budou muset rašovat ty týpci, jo. Připomeňte mi pak to. To je víčko. Bacha, jo, to na... Bacha, to je na tu pravou stranu. Moving out. Tam furt jezdí tím autem ten čura. To tady byl kokot. Movement. Jo. Turn left, keep the pressure on. U nás. You've got gas moving in. No, nevidíme, na radaru. Svině. We're inside the zone, but get ready for incoming. Tam jsi ty pivo. Jo, jsou pod náma, pod náma jeden určitě. Jo, už jsou přímo pod náma, nebo nad náma. 3,4 metru. Dobre, nad náma, nad náma. Ať máme zónu, prosím. Gas is closing in, relocating the safe zone. Ale vidím, že jsi jo. Ale pojďte na druhou stranu. Moving out. Já tady u vchodu. Už je bříku je. Ne, už je zpátky. Už je zpátky, no. Hele, máme proti sobě tři lidi, dva lidi. UAVčko. Pouštím. Mám ne, já recon. UAV entering the AO. Jsou nákladňáků. Podle UAVčka. Vylez bacha na snipu, jo? Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ty budou přijíždět nákladňákem. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Time's almost up. Finish the mission. To je na hovno. Máte nějaký C4 nebo něco? Ne. Going in. Tam jsou. Podle radaru. Přímo na věc. Na věc. Jedno jsem downu. Máme to. Jo, ty vole, děkuji. Zmrdí, měl málo HP. C4 vyndala. Jsme nebyli jeden nuklej, vole.